Já používám basu Fender Jazz Bass. Mám pětistrunný, novej. No, myslím, že to je, přímo se jmenuje ten typ American Deluxe. A pak mám starý Jazz Bass z roku 1975. Ten je samozřejmě čtyřstrunný, protože tenkrát se nedělali pětistrunný. A, nebo aspoň doufám. A to je originál, starý Jazz Bass. Takže tyhle dvě basy. A ještě mám, no, v podstatě tyhle dvě používám tady u Kamila. Struny používám Daddario. 45 až 100 asi tak nějak, nebo 105. Aparát mám tady Ampeg SVT 4 Pro, tam čtu, SVT 4 Pro. A k tomu mám 400 bednu Ampeg Classic. A to je prostě teďka v současnosti můj aparát.